Nazdar, Péťo, budeš si myslet, že jsme totální magoři, ale po zejtří letíme do Dubaje. To bude top kam, já to úplně vidím, hele. Péťo, představ si. Dobrou noc, jo. Péťo, Péťo, halo. No, tak asi nemluvil zas takový hovna. Nechápu to. Včera mi tady ty dva magoři volají a dneska sedíme v letadle do Dubaje, ty vole. A ten makor mi o dva roky prošlý pas. To bylo taky vtipný, ale šli jsme na PCR testy, aby nás sem pustili. A já jsem zjistil, že mám, že můj pas vypršel v roce 2019, expirace. A víte, co bylo rychlejší? Ten pas než ty PCR testy. Já jsem ani nedostal ten výsledek testu, takže jsme tady na letišti museli platit 7 500 díky Pájo za rychlotest. A nejvtipnější, ten pas byl levnější jak rychlotest. Ten pas, abyste měli pas do 12 hodin nebo do 3 hodin, stojí 6 000. Takže ten pas byl ready už ráno. Takže COVID není business vůbec. Já jsem dostal ten certifikát 10 minut před odletem, ty vole, před tím check-inem prostě. A musela mi ho poslat týpka přímo z laboratoře, která mi řekla, že už skončila, že není v práci, že se jde nakoupit do Globusu a že až přijde z nákupu, že mi ten certifikát pošle, ty vole, protože to je přes nějakou centrálu. No ty vole, mám se na letě, protože já jsem odmítnul zaplatit 2x 7 500, že jo, to jsme magoři. Prostě, mně přišla jenom SMSka, že jsem negativní, nepřišel mi ten certifikát na e-mail, chápete to? Co s tím jako naděláš, víš co? Ale to legendární, ty vole, nechne spát. Ale Hanzi, nejhorší, my se tam nebudeme moc držet za ruce. A nesmíme se líbat na veřejnosti. Dej mi ruku ještě rychle. A už dost. Pojďte se lidičky podívat, jak tenhle ten šílený trip bude pokračovat. Zatím si se posadal jenom fankly a to se může změnit. Vysvím se letadle, to je moje poprvé. Lidi, dostali jsme jídlo. Pavlik si usnul a Hans mu to sežral. Mám to rád, ale nejlepší jídlo zatím, co jsem jedl takhle v letadle dáš. V životě. Nejlepší jídlo, co jsem jedl s tebou. Já jsem to nevařil. No právě proto. Otázka lidstva, když spláchnu hajzl v letadle, funguje to jako ve vlaku? Uhni se na druhou stranu a stáhni kaloty. Ukaž ten plán útěku. Ty to točíš nebo budem to prvé točit, já si nejsem jistý vůbec. Kámo, hele, gay porno v Dubaji, to jen tak nenatočíš. Hanzi, víš, co se říkalo s tím mobilem? Že na něm nesmíme moc být, ale na sociálních sítích já hraju. Kámo. Já těžím, vole. No tak to ještě větší hovno. Ty vole, čum ta tapeta, kámo, člověk odchlíplá tapeta, jsme v nejluxusnějším arabským, ty vole, státě, jo. No, ale říct, platil to Hans ten hotel, víš co? Tak to tomu odpovídá, ta kvalita, víš co? Jaká angličtina, takový hotel. Díky mojí angličtině jste tady teď vybuzeranti. Jo no. Takže jo no. Kde jste vy kvůli vaši angličtině, umíte píč. Díky mojí angličtině jsme tady, protože bysme nějak se dostali přes hotel. To jo, vole. Yes. Peťo, chvilku tě nechám bez dozoru, netočíš nějaký buchty? A tak tu se na to se líp kouká, než na jeho krvavý kolena. On tam je slíbil kusu od Larry, když teda. A když to nedáš, tak ode mě, ne tyhle. Ty vole, ten nový trenér mi dává do čela, to není jak Hans. Hans je taková ženská, ty vole. Prostě tenhle mě nenechá polevit. Teď jak jsem zatáhl, tak... No. Nevím, kolik tam je, ale podle mě tak 200 kilo. Moniko, ty mi nevěříš, nebo co?
Že ty sem dáváš, kurva. Hele, teď má pořádnýho trenéra. Já se o tebe bojím. Ale teď ho trénuje Larry, co se může stát? Že ty vole, mám novýho trenéra a teď tady mám PR-ko, co si dám prostě. Je to kilo. Tak pojď, Peťo. Yes, ty na mě nemluv. Come on, Peter. Tell me more, please. Come on, let's go. That's it. Yes. Beautiful. Dobře, Peťo. Good job, Peter. Thank you, Larry. You're good the job. Best. You're the best ever. Thank you. Awesome Fuck job, off. Peter. Thank you. Good job. I'm going home, thanks. Mu úplně jeblo, ne? Tak, teď se jdeme někam najíst, protože Hans už nejet 20 minut, takže je nervní. A já jsem v pohodě. Já si beru jenom takový, takhle v pozadí baráky a tvůj hlad. Toč auta, vole, no. No, to máme nějak... tu Manu Cash, mám první jídlo. Protože vypadám nejvíc postiženě. A mám Manu Cash wrap s tím, s beef, ty vole, myslím, že to je vepřový maso v tom. No tak to je jenom úplně debil, ty už běž spát. Obězí vlastně. Mám Malakish a je tam beef, takže vepřový. Kámo, vepřový ti tady neprodají nikde, vole. Kámo, tak ty si úplně, ale... Protože vepřový maso je zakázaný, vole, v arabské kultuře, ty magore. To je špinavý maso. Tak lidi, jdem do hotelu. A myslíš do pokoje? Jsme hotelu už jsme. Hotelujího pokoje, tyče. Dostali jsme deluxe, protože nás paní chtěla dát do stejného patra jako Hans. Takže... To Hanze. Hanze s Manikou, jako Hans. Takže Hanzi, závidíte? Co na to říkáš? Deluxe mě si tu zašukáme asi, když máme jenom postel pro den. Hans se to vlastně dozví až ve videu, že máme lepší pokoj. Welcome to my mansion. Hele, tohle je na pití nebo na chcení? Hele, ty z toho můžeš pít, já si tam budu mej prdel. Kirinky. A jo, máme návštěvu. Dý večer. Jaký uchyl, kamo? Co se tady rozdělal? Chci anály! Den mi to tady, nebo půjdem doma. Potom! Otoč se a stáv! Stáv, jsi kratosy! Za náma vidíte náš celkem v pohodě hotel teda a tamhle přes vodu bydlí Standa, který nás zachránil, jak bychom tu zůstali. Přímo v tom kámo hauzu. Přímo v tom, tamhle v okně svítí a kouká teď na Fortnite gameplay. Přátelé, neuvěřitelný, Peťa dneska trénoval s Larry Wheelsem. A to je ten důvod, proč jsem sem jel. Dal jsem si maximálku. A vlastně teď se budeme zjít každý týden, takže potřebuji ggbooster.com/ Bender, prosím. Jako poleze to do peněz, ale ne kvůli letenkám, ale kvůli PCR testu. Přesně jak jsme říkali v letadle. Testy mi přišly dneska, když už jsme. Dneska už v 6 večer. Už tady jsme. My už jsme tady od rána, dneska v 6 večer mi přišlo, že jsem teda negativní, takže díky. Ale dneska byl v plánu Peťův trénink a že si uděláme další PCR testy, aby se mohli odletět domů. Jenomže čekací doba na PCR testy v Dubaji je 5 až 6 dní. Až ale než nám je udělají. Než nás pozvou na to, jo, že nám je udělají. Takže naštěstí prostě máme tady jednoho kámoše, který tady žije 10 let, Standa Prokeš, takže díky Stando, který prostě normálně přišel. Za týpkem a on... Hello Big Boss. Big Boss. Hello Big Boss. A bude dobře, pustím vás jenom jednou. They are tourists, first time, they need to fly home, you know. No počkej, to se ještě neřekl na začátek. Indiak, ono to bylo drive-thru na testy. Jo. Takže jsme tam šli pěšky a oni... A Borec, vy nemáte auto, tak to ani... No. Pěšte do prdele. Standa přijel, řekl, jsem tady, vlezte si do auta. Hans nás tam provezl to stanoviště. To je. Hele, to bude tak vyspělá, že tady se můžeš testovat jenom v autech, ty vole, na covid. Takže tady, musíme počkat jsi, prostě, ty vole. Je prostě v prdeli, co jezdí metrem. Co nemá auto? Ale do prdele. Vůbec se nevědí, co budem dělat. Vy musíte mít aplikaci a musíte mít nějaký ID Emirátu, protože tady žijete, že jo, že jste občani prostě a my to neměli. My jsme teď jeli, už to máme. My jsme jeli autem, prostě do kolony aut, kde se dělá to testování. Vedle auta šel ten Standa a prostě hello, hey, superboss, superboss, megaboss. Jo.
ale expo, letěj zítra domů, prostě potřebuju testy, jo? Všechno mi to pošle tady na telefon, oni to zaplatí celý. Vyndali jsme kartu, ty vole, Borec vůbec nechápal, ale ten standard na něj tak najel, tak nastoupil prostě. Já to prostě nechápu. Že prostě na, my jsme obešli všechny bezpečnostní systémy, co tady jsou. Ale kdyby tady nebyl prostě autista českej, ty vole. Sám seš autista. A ještě kopie ho, tak jsme prdeli. Takže děkujeme. Já si přišel jenom pro keštem do Dubaje. To je příběh plný neuvěřitelných zvratů. A o tom si popovídáme vlastně v podcastu ve čtvrtek. Jo jo, takže se taky podívejte. Takže tam to rozebereme do detailu. Ale fakt, my nemůžeme mít nic klidu. Jestli něco není ve stresech, jak natáčení nebo i dovolená, jak tak to prostě nefunguje, ale a vesmír nám nedopřeje to. Mně. Pak jsme šli vlastně do toho obchoďáku. Do největšího nákupního střediska na světě, jmenuje se to Dubai Mall. Který vypadal naprosto luxusně, přišlo mi tam trapně natáčet, takže jsme si fakt přišel jak socka, když jsem tam chodil. A oni to ani nedovolujou, takže tě tak zjebali, že jo. Na konci, až když bylo dotočeno všechno. A když jsem si tam všechno už natočil, tak oni. Ne, ale ne, ne. Šli jsme na jídlo. A to byl takovej shit. Co, ty jdeš vchodem, kámo, kde jezdí, vole, samý Rolls Royce, vole, Bentley, prostě milionářský. Popojdeš 200 metrů a dáš si úplně shit, co ani nedostaneš v Čechách. Peďo, a víš, kdo jezdí tady s těma autama? Jedničkáři, ty p***. Kdyby se zlíp učil, tak se nemusí jezdit Ubrem. Kámo, tím jezdí nerdi, co nehrajou Warzone a Apexy. Jo no, viděl jste nějakou takovouhle korbu, vole, co jezdí v tomhletom. Jestli si tady něco koupíme, tak jsme na vždyně, dalších 5 let nikam nepojedem. Jsem rád, že to tady točíš ty, když tak tobě useknou hlavu, víš co, já určitě neznám. Až na tobě vlítne ta ochranka. Podle mě ti sundaj boty a řeknou ti, že jsi normálně úplně fashion píča. Čubra to je fashion, ale. Teď jdu ochutnat tradiční iránskou polívku z Hamin. Hamin. Hanin? Z Hamin. Pavlis říkal, že to je nejhnusnější polívka, co kdy jet, takže ty vole, může. Děkuji za tuhle příležitost. Jseš kulturně obohacen? Normálně se mi natáhlo, když jsem to polikal. Se nedím, že se válčí v Izraeli. Proč v Izraeli? To není izraelský. Ale Irán neválčí s Izraeli. Irán. O, proto Irán prohrává, protože tohle tam žerou. Tady jsou srdčky za málo peněz, protože když nahoře necháš ty prachy v Louis Vuittonu, tak aby ses měl ještě za co nažrat. Sem si dáš tady polívku a seš rád už co. Tak jdem, já si jde Bendure. A právě se nacházíme u nějaký fontány, hele, nevím jaký, ale tady je Burj Khalifa na druhé straně. Nejvyšší budova na světě a vypadá to úplně nádherně. To prostě, já si nedokážu, to nejde průsavek, je to obří takhle ze spoda, kámo. Ty to ani nepřipadáš, jo, pověc. Jako přijde ti to, že to je tak obří, jako takhle ze spoda. Kámo, myslím si, že to je nějaká raketa do vesmíru, Interstellar, do jiný dimenze úplně. Prej ty Češi, víš co, vidějí velký barák a myslíš si, že jsou v Cyberpunku. Jak je vysoká, Peťo, stavěš? 3 kilometry. Dobře, najděte to na Google. Hans nám zdrhnul, že jo? Hans chytil nerva. Přišel domů, jo? Do hotelu. Ale díky tomu jsme viděli tak krásnou show, ty vole, těch vodotrysků, těch, co to je? Ano. Je to vlastně dubajská fontána, je to největší fontána na světě. Je to hnedka u Burj Khalify, což je nejvyšší budova na světě, oni tam je všechno největší, nejlepší. Nejtvrdší. A to byl brutální zážitek. Bylo to na Beethovena, na vážnou hudbu a bylo to top. Mě tekly se zima, ale bylo to takže super. Takže těšte se, co bude zítra. Takže teď vám ukážu, proč jsme tady vlastně. Marka Harba, staranšarovat, nasrat a namazat. Tak lidičky, máme tu druhý den ráno, jdeme si s Hanzem zacvičit do fitka, což vlastně byl ten hlavní důvod, proč jsme se měli. Takže pokud vás to zajímá, tak se podívejte na jeho video, kde uvidíte všechno. Já vám sem hodím takový prostřih, protože já fakt jsem nechtěl cvičit a ještě abych stříhal cvičení, vole, hovno. Big Boss! Hele Hanzi, zítra jdu na trénink s Ellerym ještě než poletím domů. Co mám říct, já chci, abych to měl ty pracky víc naplý, víš? A tě mi to těsný. Hele. A nedělej si prdel, vole, já nebudu si kupovat M-ko. Jako Larry ti napíše tréninkový plán i doňček a při nejhorším můžeme koupit menší velikost.
Říkám, není se mi prdel, já nebudu kupovat M-ko. S-ko ne, M-ko máš? S-ko je menší jak M-ko. No, no. Ne, dobře, dělám si prdel, to nebyl ten hlavní důvod, proč jsme se měli. Ten hlavní důvod uvidíte právě teď, takže pojďte se mnou. Pojďme, jdeme, jdeme, jdem. Koupil jsem si auto totiž. Jaký, Peťo? Červený? No, ať uhádnou. Podle barvy oblečení? Ty vole, jasně, samozřejmě musí být dít. Kurva. No lidi, hele, Hans si tamhle dělá nějaký svoje debilní vysvětlení vlastně, proč jsme tady. Takže to uvidíte taky zase u něj. A já jsem tu, přesně proč jsem tu chtěl bejt vlastně. Abych si tu zahrál Mafii jedničku v Dubaji na pláži, miluju to. Tak, kde je ten hajzl, vole? Proč jsi dal tu nejtěžší misi, kámo? Hele, jak to mám rozehraný, tak jsem prostě tady teď, jo. Originál, to je prostě to nejlepší, proto pokud chcete taky pořádný originál, tak ggbooster.com, slevový kód Bender a jak bych řekl sám, přátelství je sračka, takže vypadni už do prdele, Pavli, se můžu v klidu pařit. Kamo, takový testy jsem tady řešil kvůli tobě. Dáš mi do pusy, já jsem jak Tarantino. Kamo, co ty tam jako dělá ten Petr, ty vole, on mu... Já myslel, že jde pracovat. Hejčo, co děláš? Já to nemůžu chytit Wi-Finu, abych dotáhnul ty vole pek. Jaký pek? Kamu říkal jsi, že jdeš pracovat? Co no, to děláš? Pracuju, ne, mám tu boostera Mafii, vole. Kamu, on se jistá, na co máš? Co ty tady děláš? To... Ovladač připojený na noťas, to je ještě větší peklo, než to, že tady hraješ v Dubaji. A mám střílet snad na tom, vole, na touchpadu, ty debile. A debil, máš mít myškovou. Ježišmarja, vole, nemám. Jdi do prdele, jdi do té vody, ti říkám. Tam nechytneš asi Mifi. Taky lidi po pláži jsme se šli projít a Hans, který hladový už od rána. On vlastně hladový chudák furt, podívejte se na něj. Já hladovím od té doby, co jsme se přijeli. Já myslím, co jsme se poznali. Hele, dali jsme si předkrm tady v syrský restauraci a já mám šíp, to je ovce, ovčí játra. Jsou dobrý. Tyva, to je hromada, to je předkrm, kámo, jo. Já mám zatím dýmku jenom, jako předkrm. Dýmku, která stojí za ovno, takže jděte k nám na bar, radši si dá pořádnou dýmku, jo? Nejezdíte do Dubaje kvůli dýmce. Já to. Říkal jsem si, že musím odchutnat pizzu, protože prostě to je nejznámější jako jídlo. Ale každopádně, tyhle housky, tohle ty jsou tak nadejchaný, to je takovej strop, tohle je fakt dobrý. A humus byl výborný. Typický Čech, už to jedeme. Děkám na zahraničí, kde můžeme ochutnat něco novýho. Přesně. On si dá pizzu. A tady si dá arabský chleba a říká tomu houska, víš co? Jinak ještě bych si dal Vysočinu k tý housce. Ještě k těm játrům jenom, oni nejsou hořký, ale kyselý spíš. Tím citronu asi třeba. Nemají ten hořký dojezd, strašně dobrý. A my máme s Mončou ještě jehněčí ty styky, vole, lampstick. Tyčky. Tak Peťo, co tu máme? Nemám tušení. Protože jsme si objednali každý jeden desert. Já už nepamatuju, Warbat se jmenoval to moje, teda Warbatman. Já jsem si vzal Uma Ali, vůbec nevím, co to je. Vlastně nevíme nic, tak to musíme ochutnat prostě. Tohle to jsem myslel, že jsem nesl smažák nejdřív, co byl si dal to. Ne, to vypadá český smažák. Tak co? Páčí to se moc. Vypadá to jak nějaký syrový knedlík. To má konzistenci, když necháš týden maso v lednici a pak ho vytáhneš. Ale je to strašně ovoněný, jako uměle. Jako mejdlo, kdybych cítil úplně. Jo, mejdlo. Mejdlíčko, ukažte. Ale takový to hajzl mejdlo. Ne, to jak ta vůně, co se kamu, dává do toho. Kamu, to je fakt ta vůně, co máte v pisoárech. Jo, do pisoáru, jo. Počkej, řekl pan Čárna, ale si to doby. Doufám, že doma moc lidí pisoár nemá. Ale vem si to do kapsy, jestli to máš. Co máte v pisoárech? Kamo, já jsem, víš, jak jsem obyčejný, já mám dva pisoáry doma. A už vidím ty lidi. Jeden vedle kompu a druhý v kuchyni. Ale to už bych se nedal.
Je to hrozně umělý, chutná to jak záchod, ale ta konzistence mě docela přijde příjemná. Ale kámo, čím to je ovoněný, ví to teda. Kámo, uma, ale je horká. Tři teda, i když jsme čtyři, ale já možná si nezasloužím jako žena. Ty tak takový risotto, co? Tam trošku takový to... Spíš jak rýžový puding. No, to jsem myslel, já tomu říkám risotto, protože to mi jde. Dej mi trošičku. Mončo, nevíš, jaký to bude. Spalím si hubu nebo ne? Bylo to jak Matrix, jako by. Počkej, bylo to jak Matrix. Jakože jako nevíš, jestli se ti líbilo. Vypadá to jako hezky, těšíš se na to a pak jakoby jsi rozpolcený. Tak jo. To je mléčná rýče ze záchodu. To má tohle tu aroma i vůni a je to mléčná rýže. To je takový teplej kokos s mlíkem, ale je to nejlepší teda zatím, no. Matrix 4. Matrix 4, viď? Jo no, hlavně ty jsi si dopředu už věděla, co si dát, jakože, takže... Co to je? Metrik 4 za studena? Ne, pisoár 2, vole. Kámo, to je, jak kdyby si dnes toho doktora Edkra šel si vykcel u nás ve studiu, spadlo ti to, a jsi řekl, je, to je škoda, a vybral to vlastně to. Cítím tam prostě tu příchuť z toho pisoáru, fakt bez prdele, ale prostě to je nějaký aroma, ale ono to jinak jako není špatný. Miluju ty záchodové věci. Ale nevoní to jako záchod, takže dobrý zprávy. Kámo, to je smažák. Ale na sladko, to je na sladko, kam? Tam od... Tolik chutí, ale nevíc, ty vole, tam ten pisoár, tam... To nepřeběhne nic, ty vole. Bratře Pavle, jsem oholený jako evropská žena. Otče, dnes ne, otče, dnes není středa, dnes mě nemáte zbavit hříchu. Dnes je čtvrtek, takže já se ohýbám. To necháme na jindy, otče, máte tu něco jiného. Aha. Ochutnat mirindu. Zelené jablko. Je zelená, jak můj kaďák po minulém pokání. Já říkal, že nemáme lézt do těch kopřiv. Ne, z těch jsem byl napuchlej, otče, a rudej. Našli jsme mirindu jablečnou. Je to takový to zelený jabko, co chutná jako všechno. Mirinda je konkurence Fanty, takže... Ale podívejte, máme tu oblíbený arabský drink. Boom, boom! Get it? Otče, proč jste přestal pít energy drinky, když je to tak oblíbený nápoj? Protože GG Booster vede na trhu, synu. Pokud piješ cokoliv jiného, tak si kacíř a... dostaneš tímhle koncem. A hlavně Česká republika není vůbec košer, tam se to nedováží, synu. Košer mají Židi, pane. No právě. Budeš mě... Hele. Takže jsme orbitky, a teď se jmenují Extra Wrigles. Dacia. Extra. Auta Dacia tady jezdí Dacia Duster a jmenují se Renault Duster. Třeba je orbit, jako orbit. Orgy. Já se mluvám, víte, že jsem měl mít středu. Orgy. No orgy, co si dáš po orgích, orgitku, aby tě nesmrděli hovna z huby. Počkej, co to je, to nějaký, to, počkej, to nebylo vidět, to je nějaký hotdog. Padeš, takový ty sračky v Česku, co už pořádně nenajdeš. Ale to nejsou moc arabský jídla, jako já jsem si vzal pár hoven, takže diváci milí. Jo, vy jste vzal jeden mě? Ne. Tak to mě mrzí. Otče, vy jste dáte takhle... To jsem si vzal pro vás, synu. 100 gramů cukru. Pořádný pendreky. Já mám radši jenom váš pendrek. Už mi to stačilo, jdeme spát radši. Peťo, tohle to je jiný Maximo Pendjouro, než co máme na merči. To, co máme na merči, bylo v klidu ještě. Podívej, ty vole, to je hezký péro. Teda, duši. Mia Khalifa je krásná, nebo jak se to jmenuje. Peťo, tak teď si připadáme k Interstellaru. No to je hustý. Postral, přitom dopadu. Ne, to vrzla postel. Hele, víš... Okay, lidi, jsme na letišti, letíme už domů.
do zimy a dal jsem si tady typický arabský jídlo. Je to halal, myslíš? Mám v piči, ale pokud to trpělo, tak to bude lepší. Každopádně Peťo, je super, že jsi dal jídlo, který doma není. Hele, je to to samé, jenom to pálí jak svině. Tady to bude cítit v letadle. Monča má ráda pálivý, takže si dala... Já mám ráda pálivý, ale ne, když tam nasel celou papričku. To bude prostranej let, Mončo. To si užijem. Dvakrát. Tak ty máš asi probez nějakou šlichtu, ne? Já mám šlichtu, no, vězenskou. Levný vaření od Peti, ty jsi chtěl být jako doma. Počkej, takhle nevaříme, vole, ani. Takhle dobře ne. Ten svět je stejně o tom, jak se dobře najíst. Ty jo, ale tak to jsem překvapený, já jsem vůbec nevím, co mám čekat. A je to dobrý, jo? Mm-hmm. Takhle se mi líbí, když se usmívá Žanzi. Protože vím, co přichází. Co přichází? Co to máš, takovou tu šavli na bičování žen? Tam jsou bombonky a bič na ženu. Tam něco dostal, že byla smutná, že vlastně nemohla letět, že jo? Co ti bude připomínat, víš? To je pozdru spontánně, aby... To je pozdru na péro. To je pozdru na péro. Už to tak 10krát držnu. Kamarádi, tak jsme zpátky v Liberci, kde je fakt kosa, ale doufám, že jste si to video užili aspoň trošku z části, jako my celý ten výlet určitě ne, ale bylo to nejvíc spontánní akce, kterou jsem za dlouhou dobu podnik, takže díky moc klukům, že mě vzali sebou. A abych vám už nelhal, tohle to byl ten hlavní důvod, proč jsem tam jel. Na letišti, když jsme se vraceli, jsem si koupil tuhle Contru Arcade. Celou dobu, co tam jsme, mě chtěli vojebat o peníze. Ale pokud vás zajímá víc, tak ve čtvrtek fantastický podcast, kde si o tom popovídáme a rozebereme to do detailů. Plus ještě videa a na Anabolic Horse kanále budou ještě 3 z té doby, takže se máte na co těšit. Jdeme teď právě pojďme točit právě ten podcast. Takže... Bratře Petře! Kluci, už jste připravení, to je dobře. Bratře Petře, myslíme, že tu máš nějaké hříchy na odčinění. Ale chceme se čase... pokat? Ty budeš dělat pokání a pak i polikání. Neboj, to co mám v kalhotech je halal. Čerstvě říznutý. To nebylo moc košer, bratře Pavle. Košer máš živý. Děkuji za úvod, který se nedá použít, vypítouť.